Por eso quiero más, te quiero más, te quiero más. Ahoj všichni, já vás tam u dnešního videa. Na Instagram bylo tohleto video úplně boom, protože jsem napsala, jestli byste ho chtěli, a 1000% bylo pro ano, takže dnešní video bude velice žádaný a jsem ráda, že vás tohleto videa baví. Objednala jsem si nějaké věci na Zootu, ten e-shop všichni musíte znát, protože je to dokonalý e-shop, to si budeme lhát prostě. Mají tam fakt skvělé věci a já jsem se konečně dohrabala k tomu, nějaké věci jsem si objednala a jsem s nima nadmíru spokojená. Mám tady kategorii oblečení a doplňky a asi začnu těma doplňkama, protože tady mám jednu věc, za kterou jsem asi nejšťastnější člověk na světě. Dnešní styl, který tady uvidíte, je můj opravdový styl, je to styl, do kterého jsem teďka ujetá a hlavně všechno třpitivý, takže pokud se chcete inspirovat mnou, tak tohleto je všechno, co já v téhleté chvíli úplně miluju. Ke každý věci vám řeknu, z jakého důvodu ji miluju. Mega, mega, mega moc se mi líbí a je ještě hezčí než na obrázku a já vám ji rovnou ukážu. Prostě je to tenhle batoh, ale je to takovej ten batoh, takhle jak děláte s těma flitrama. To je tak hustý a tohle batoh miluju právě z toho důvodu, že je to z těch úžasných flitrů. Já nevím, jak se přesně říká těmhle s těm věcičkám. Vlastně ona je to stříbrná barva, ale jakmile to dáte na světlo, tak je to taková rainbow barevná, hlavně růžová, modrá a zelená. Při objednávání jsem si toho nevšimla, ale tenhle batoh, který má speciální kapsu na počítač. Tadyhle má takovou samostatnou kapsičku a hlavně tadyhle má ještě takovou síťku. Úplně miluju typy batohů, který mají tuhletu velkou kapsu na učení a tuhletu malou tašku kapsu, kam si dám úplně všechno, co potřebuju, takže prostě všechny svoje důležité věci jako mobil, klíče, peněženka, známe to. A druhou věc, kterou mám z doplňku, tak je peněženka. Opět třpitivá. Je to tahleta nádherná zlatá peněženka. Úplně nejvíc úžasná. Miluju zase tahleta styl. Prostě otevřete, máte tam několik přihrádek, což je super. Je tady kapsička nadrobný a jinak jsou tam takhle přihrádky na různé karty, občanka, kartička do knihovny a tak. Teď se vrháme na oblečení. První mikina je takováhle šedá a má úžasnou sukínku. Je to tak roztomilý. Tuhle tu věc jsem si vybrala z důvodu téhle sukínky, protože ta je tak cute, že jsem ji nemohla odolat. Druhá mikča, opět můj styl, růžová. Tak je to takováhle mikča a ta má volánky takhle na rukávech, takže to je důvod, proč jsem si ji objednala. A nemůžu tý mikče nic vytknout, protože materiál je tak skvělý a hrozně příjemný a hlavně je příjemná na těle, takže nemám co k ní vytknout. Potom tady mám kalhoty, nejsou to kalhoty na úplně asi běžný, úplně nošení do školy, i když, víte co, já je budu úplně normálně nosit. Takže jsou to tyhle ty stříbrný kalhoty, prostě jsou stříbrný a hodí se mi k té mojí stříbrný bundě, co mám. Je to teda značka Tally Vale, kterou já úplně zbožňuju, takže ním asi nemám co říct. Velikostně jsou úplně skvělý, takže všechno, co si objednáte, všelijaký velikosti, tak bych řekla, že seděj teda aspoň na mě. Já mám všechno v M-ku, takže když tak můžete porovnávat. No a mám tady poslední dvě věci, jsou to věci na zimu. První jsou takovýhle čupr rukavice, které jsou opět růžový a zase se třpitějí, takže klasika moje. A poslední věc je takováhle šála, která je teda pletená, je taková krémově bílá a úplně se těším, až se do ní prostě zachumlám. Je hrozně hvoučka. Takže to by byl celý haul a teď se vrháme na tu hodně žádanou část a to je gymnastika na veřejnosti. Ne, víte co, jdeme rovnou na to, vy si to užijte a jdeme na to. Ahoj! Ahoj! Nakonec se naše plány trochu změnily a já místo na veřejnosti skončila u někoho doma, ale o tom více za chvilku.
Jak už jsem se zmiňovala a nebo jste měli možnost vidět na mém Instagramu, dneska jsem navštívila svoji obrovskou faninku Amálku, kterou čeká velká operace nohou a... Bude mít narozeniny, tak mám pro ní dáreček. Její reakce byla na do smrti nezapomenutelná. Budeš mít narozeniny, viď? Počkej, mám tady pro tebe dáreček. Počkej, dělaj na to. Tak se na ně podívejte, nohy. Já tady brečím. To je krásný. Ráda svědlu, nevíš? Jo. A, tak ji věřím. Já taky. To je hezký. Tam máš pokoj? Jo. Vej, on se všimno zařídí, on ti pro nic nevíš. Tak se podíváme. O, ty máš krásný kočičky. Máme i živou. Kde? Jo, máš. Ale kde je Týna? Týna? Týna jde venku, mám. Týna venku, Výniška. Ty jsi to nečekala, viď? Ne. Já si říkám, co bys dělala, kdyby jsi potkala? Já bych hrozně prečela, úplně bych byla hrozně šťastná, jako, a to prostě... A teď já jsem vlastně věděla, že jako... Mamka to věděla. Vidí, jo, Tomáš. Máš ráda kinderovi? Jo, já taky. Tak kdyby se s námi nudila, tak můžeš poslouchat. Znáš je? R5? Ne. Jak jsem byla teďka na koncertě Jorgeho, tak tam právě oni taky zpívali. Tak kdyby si chtěla, tak můžeš poslouchat písničky. To je nejlepší, víš? A jaký sladký sladký. Tak co holky? Dobrý. Dobrý, je to dobrý, viď? Ty tam máš další fotku, jako. No. To ti... Jo. Co jsi říkala? Je, a to je... U Karoště. Hezky. Tak vyškle, já si tě vyfotím. Mám to a ten telefon, Amálko? Já mám jenom takové. Hezky. Je. Hezky. Oho, nejsem rozcvičená, ale takhle to nápadka. Ahoj. Ahoj. Řekni, kdo seš? Amálka. Amálka. A již jak se tě na Instagramu ptali, tak co máš s nožičkama? Mám je křivý, mám je do O. To je informace. Mám je křivý, mám je do O. Jo. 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 A půjdeš na operaci. Jo. To je smutný. Jo. Ne. Ne. Ne? Ne. Ne. Jo. Jo je. Jo je. Tak jo. Tak jo. Co koukáme? Na Disney. Jo, teď je reklama. Hele, už je tam. Už je Sailuna. Tak jo. Já jsem tady malky v pokoji takhle. Koukáme na Sailunu, protože Sailuna je best. Je nejlepší. Born to shine. Born to shine. Co to znamená? Born to shine, narozen zářit. Víš jo, ona září. Ona září. Ona já taky podívej, já jsem stříbrná. A co já vedem? Ne, září. Ty záříš, protože máš všude kytičky. Září.
Jo. My jsme praštěný. Trošičku. Trošičku. Teď to na něj vystříkla. Si hidrata, se ascult, si pune.